Raskastav. Vaše cesta k nové dřevostavbě v Tachově. Příjemné, moderní bydlení v ideálním prostředí dřevostavby vám zajistíme od A do Z. Zpracování projektu ve spolupráci s naším projektantem, 3D grafický návrh, kompletní výstavba domu a také jeho vybavení, u kterého se můžete spolehnout na naši truhlárnu. Raskastav. Naše dřevostavba, váš nový domov v Tachově. Více zjistíte na www.raskastav.cz.